Vítám tady trenéra hostujícího týmu Geosan Kolín Adama Konvalinku. Pane trenére, poprosím vás o zhodnocení tohoto zápasu. Tak já si myslím, že jsme skvěle začali. Přesně jsme se drželi plánu, co tady chcem předvádět. Připravili jsme se na agresivní obranu domácích. Myslím si, že jsme z toho dávali strašně jednoduchých košů a drželi jsme plán. A pak z nějakého neopodstatněného důvodu z toho vypadneme po nějakých 28-30 minutách. Z toho vypadneme a pustíme Děčín do jejich jednoduchý, rychlý hry. A bohužel to, co jsme si říkali, tak dneska prostě Děčín, jak se dostane do rytmu a hraje rychle, jednoduše, tak se těžko zastavuje. Hodně jim tomu pomohl Matěj Svoboda, který v druhém poločase trefoval skoro všechno, na co šáhnul. Sice jsme vyhráli na doskoku, ale žádnou výhodu jsme z toho neměli. A asi jeden z dalších klíčových bodů je, se 17 ztrátama si myslím, že vyrovnaný zápas nikdy nemůže skončit dobře pro vás. Takže gratulace Děčínu, zaslouženě za to, co předváděli v druhém poločase. My si můžeme drbat hlavy za to, že jsme prohospodařili tak nadějný výsledek. My jsme to komentovali tak, že Děčín byl po většinu zápasu takový malátný, Kolín naopak velmi dobře připravený a aktivní. Kde nastala ta změna, že se Děčín najednou dostal do té vůdčí pozice v tom zápase? Bylo to právě někdy v té třetí čtvrtině? Myslím si, že tam se to lámalo. A můžeme se bavit asi i o fyzičce, protože nedělal jsem si přesně statistiky nebo čárky, kdo kde byl, ale troufám si tvrdit, že jsme ještě od začátku sezony nehráli kompletní, jak přípravu, tak všechny ty utkání, nám vždycky někdo chybí. Momentálně jsou to všichni rodiče dětí, kteří prostě jsou nemocní, netrénujou a přijedou vlastně jenom na zápas, takže trošku trpíme i na tu užší rotaci a z toho plyne i to, že prostě v té koncovce toho zápasu šlapem vodu a máme mnohem horší. Tak ať se to zdraví trošku zlepší a ať se v dalších zápasech daří a děkujeme za dnešní krásný zápas. Díky moc, díky, mějte se. Vážení diváci, teď je tu se mnou lodivod domácích válečníků Tomáš Grepl. Tomáši, i tebe poprosím o krátké zhodnocení dnešního zápasu. My jsme ten zápas začali tak, jak asi jsme očekávali po té 19-denní pauze, která přes Vánoce nás potkala. Zase na naše poměry klasicky velmi špatná střelecká produktivita, hlavně v prvním poločase. Ale v obrovskou bojovnosti ve druhé půlce a tím, že prostě holt ti hráči chtěli vyhrát, tak jsme ten zápas vládli a nakonec jsme vyhráli, když jsme vedli v tom zápase jenom asi 9 minut. Takže z toho pohledu to nevypadá úplně, že by to bylo zasloužený, ale tím, jak jsme ve druhé půlce servali, tak velmi dobrá a cena, hlavně cena výhra pro nás. My jsme se před zápasem bavili hodně o tom, jestli těch 19 dnů pauzy může být ku prospěchu věci vzhledem k různým bolístkám, zraněním, únavě týmu, nebo jestli naopak po těch třech vítězstvích, které tomu předcházely té pauze, to může být proti tomu týmu. Ukázalo se možná v tom prvním poločase, že to týmu úplně nesedlo ta pauza? Tak asi už to tak bude, protože nám nesedla jak tato ta pauza, tak nám nesedla ani ta první reprezentační, takže my hold budeme muset vymyslet nějaký trošičku jiný program, protože dvě pauzy za sebou takhle a takhle se trápit, chce to něco změnit. No a jsme navíc jako se dál potýkali s nějakýma problémama, protože Nikos přiletěl z Ameriky a se ho vlastně de facto zvedli dneska z postele. Takže tomu patří jako obrovský dík, že do toho zápasu vůbec nastoupil, protože byl v takovém stavu, že my jsme mysleli, že budeme hrát bez něj. No a tím, že my prostě hold jako máme to bojovné srdce, což v tuhle sezónu to je naprosto něco neuvěřitelného. A já přesně vím, kde ta změna nastala, takže a ti, co tomu rozumí, tak to ví taky. A díky tomu vlastně jsme byli schopni ten zápas otočit a velmi dobře hrající Kolín dneska porazí. Ještě poslední věc, AJ Wilton se v průběhu druhého poločasu dostal do problému s fauly a velmi důležitou pasáž odehrál Tomáš Jansa.
Možná nějaký komentář k jeho výkonu, hlavně v tom druhém poločase, kdy měl... No tak první věc ta, že Walton byl obrovsky nemotivovaný na ten zápas. No jenomže samozřejmě u něj jako u fyzického hráče, který nemá zase tolik toho, řekněme, basketbalového talentu, tak je potřeba opravdu trénovat a denně se připravovat, což v tuhle chvíli tu možnost neměl, takže to se na jeho výkonu dneska projevilo. No Tomáš Janza, ten se toho ujal velmi dobře, zaskočil ve velmi těžkých okamžicích, kdy prostě ten AJ musel na té lavice sedět, protože jsme ho museli sušit kvůli 4 faulům a zvládl to velmi dobře a tady se projevuje prostě ta brněnská škola, když ten hráč pochází z brněnských Žabin, stejně tak jako pocházím já, no tak tam určitě nějaká basketbalová kvalita je a díky tomu on může předvíst takovýhle výkon a já věřím tomu, že bude ještě lepší. Jo, takže on jakmile se ještě víc zapracuje, tak si myslím, že bude schopný podat ještě lepší výkon než dneska a já jsem hrozně rád, že ho mám. Tomáši, děkuju za rozhovor, děkuju za výkon a za krásný zápas, ať se daří. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. Jsme féroví od začátku do konce. Armex Energy. Vážení diváci, teď je tu se mnou rozehrávač Gilsanu Kolín, Teodor Dlugoš. I tebe, Teodore, poprosím o krátký komentář k dnešnímu zápasu. Dneska bohužel nám nevyšlo, pro co jsme přijeli, a to je výhra. Myslím, že v prvním poločase jsme předváděli to, co jsme chtěli. Bohužel ve druhém poločase soupeř trefil nějaký trojky, což se asi dalo čekat a nevím, jestli nám došly síly nebo něco a bohužel to nevyšlo. No. Prý je u vás hodně různých bolístek, nemocí a podobně. I trenér vás říkal, že to možná byla nějaká únava ke konci zápasu. Ale kde se ten zápas lámal? Vám první poločas vyšel, vypadalo to, že jste všude dřív, všechno vám jde trochu líp. A i na začátku toho druhého poločasu to stále takhle vypadalo, ale pak se najednou stalo něco, co způsobilo to, že jste nakonec nevyhráli, co to bylo? Tak to bych taky rád věděl, ale myslím, že na nějaký bolístky se asi nemůžeme vymlouvat. Soupeř asi taky není úplně 100% ready, takže prostě dneska jsme měli vyhrát a myslím si, že se to zlomilo asi tý třetí, ale i ta koncovka byla otevřená, si myslím, z mýho pohledu, protože tam vlastně AJ Walton tam dal nějaký takový tři těžký i přes Kubu Petráše, co prostě to je to sport. Tak jo, já tě nebudu trápit dál, děkuju za rozhovor, ať se v dalších zápasech lepe. Jo, díky moc. Díky. Čau. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je. S námi ušetříte bez starostí. Armex Energy. Teď je tady se mnou nejlepší střelec dnešního zápasu s 27 body, Matěj Svoboda. Matěj, i tebe poprosím o krátké zhodnocení dnešního zápasu. Tak já bych řekl, že v té první půli se na nás trošku projevila ta dlouhá pauza, kterou jsme měli bez zápasu, protože jsme fakt nehráli od 10. prosince soutěžní zápas, takže trošku trvalo, než jsme se do toho dostali. Myslím si, že v poločase jsme si to jasně vyjasnili, že co chceme, co nechceme a druhý poločas, myslím si, že s ubývajícíma minutama my jsme se do toho dostávali víc a víc a poslední čtvrtina, ta koncovka, že to už prostě byla ta naše pravá tvář, kterou my víme, že máme a že takhle jsme schopni hrát, takže jsem moc rád, že to takhle dopadlo, protože dneska to bylo opravdu vydřené vítězství. Vypadalo to, že tě to dneska baví. Bylo to třeba i proto, že proti vám stál váš bývalý spoluhráč Ondra Šiška. Byla tam nějaká speciální motivace i kvůli němu? No, tak trošičku, jako jo, nebudu lhát, že když při představování hráčů jako celá hala skandovala, když on nastupoval, tak trošku mi to jako naštvalo, jo, protože legendy tady v Děčíně jsou jiné než Ondra, přestože ho mám rád.
tak on to určitě pochopí. Takže určitě nás to trošku jako namotivovalo ho porazit, protože kdyby on porazil nás, tak on by byl ten první, který by se nám smál. Jo, takže jsem rád, že jsme Kolínu tu porážku vrátili a že jsme ten rok zakončili takhle vítězně. Matěj, i my jsme rádi, bylo to super ten dnešní zápas pohledu diváka, takže moc díky, ať se daří, užij si pozápasové oslavy a šťastný nový rok. Děkuju moc. Děkuju tobě taky. Příjemnou zábavu bez nečekaných zvratů vám přeje Kooperativa. Pojišťovna pro život, jaký je.